Byli s mrtvičky. To. Changed only for a sight, the sound of space agreed. Between the picture of time behind the face of need, coming quickly to terms of all expression laid, emotion revealed is the ocean made, all complete in the sight of seeds of life with you. Oh, coming closer is something you know. We must walk through the corners of the road together, inside Mother Earth. We won't hide or we won't tell you what you and you and I climb over the sea to the valley, and you and I reach out for reasons to coming quickly to terms of all expression laid, emotion revealed as the ocean made, as the movement regained and regarded both the same, all complete in the sight of seeds of life with you. Sat preacher nailed upon the colored door of time, in
insane teacher be there, reminded of the rhyme. There'll be no mutant enemy we shall certify. Political ends, our sad remains will die. Reach out as forward takes begin to enter you. I listened hard but could not see. Like tempo change out and inside me. The preacher training on to lose his name. The teacher travels asking to be shown the same. In the end we'll agree, we'll accept, we'll immortalize that the truth of the man maturing in his eyes. Oh, complete in the sight of seeds of life with you. Já to chci do té rýže dát, trošku to osmahnout a pak to hodit do rýže. Uděláme takovou vitaminovou bombu dneska. Shapes of the morning, and you and I reach over the sun for the river, and you and I glide clearer towards the movement, and you and I gold over valleys of endless seas. Tady to je pro všechny, tady můžeš prostě přespat. Natáčíš to? Natáčím. Tak hele, v roce 2010 se prostě dva kluci rozhodli, že sem půjdou žít a přečkali tady celou zimu. Surfovali a žili jednoduchý život, co tady o tom píšou. Tady vytvořili třeba takovejhle krásnej, takové krásnou, co to je, fireplace, no. Kamna, no. A prostě tady surfovali, žili a měli tady prostě pěkný život. A může to používat kdokoliv, jak tady píšou. A máme si to užívat. Už tady ještě jeden let zůstal teda, já osobně, ale... Asi nevím. Můžem.
A když se to asi moc líbit nebude, podle mě. No, já jsem si s Ladou promluvil a ona je v pohodě. Jo? Jako, Říkám, kam pospícháš pořád. já nikam nepospíchám teda osobně. Mně se tady hrozně líbí, jak to je fakt ještě, hlavně musí být dneska dobrý západ slunce, víš? No a podívej se třeba tady ty fotky, vem ty fotky. Já jsem je bral, Jo. fotil jsem to, teď to ještě projedu kamerou. Ale to je dobrý, jak se jmenovali kluci, to bychom taky mohli říct, je. Kaz nemáme moc jídla, no už. Blbý. Cože? Nemáme moc jídla. Máme tolik jídla, abychom v pohodě přežili. Máme dostatečný jídla. Máme nějakou zeleninu a máme ty kroupy. Jo, ty kroupy vlastně máme. No, takže my máme i dost jídla. A podívej se, a tady jsou různé věci, tak to Tady můžeme možná- použít. Já něco tady spíš nechal už. No, nechat použít a ale co tady se...
gosh. Easy, easy. Hold it down, hold it down. Oh my gosh. Oh my gosh. Easy, easy. Hold it down, hold it down. Oh my gosh. Oh my gosh. Easy, easy. Hold it down, hold it down. Hold it down. Oh gosh. Oh my gosh. Easy, easy. Show the cake. But this is from the garbage. Dessert from the garbage. Yeah, Another nice. Marzipan roll. one. Another one. Wow, Another one. oh, a lot of stuffs. A lot of food. So good. Unbelievable. Tady máme prvního přeživníka. Okay. Tak tohle jídlo, to je všechno z kontejnerů. Z kontejnerů blízko supermarketu, který se jmenoval Rimi. Jsou to většinou den až 2 dny prošlé jídla. Jo. Bábovka. Tady třeba jogurty. Jogurty. Jo. Borůvkový jogurty. Pak ještě máme Ananasy. Měli jsme nějaký jogurt ještě jahodový. I čokoláda.
I tato čokoláda je z kontejneru. Tady, hele, jo. Mlíko. Den prošlé z kontejneru. Tady jo, mrkve. Mrkvé tam jsou. Houstičky. Pořád měkké a čerstvé. Tiské, karbonátor. Párky. No, mouka, chleba. Švestky. A to nejím, ale oni to jedí, tak si to brali. Tako. Tako, to koření. Prostě... Jablka, ale Jablka. Co těm jablkům je, jo? Tady je šuťuklý, tak tohle je vošklivý třeba trošku, jo. Ale jako já bych ho odkryl, jo. Jasně. A tady třeba takové jablko, co mu je? Nevím. Co mu je? Takové nevím. A co je tomuhle chudákovi? To je... Kolik se toho vyhodí, jo? Je to prostě tak. Nemusíte utrácet za jídlo, lidi, Jo. nemusíte utrácet za jídlo, Jo, všechno je to v popelnicích. Všechno je to v popelnicích u supermarketu. Já musím jít. Dáme to na YouTube. A on musí míchat. Mlíko, den prošlé, z popelnice, musí míchat. Kdyby nebylo prošlé, tak nemusí, ale teď musí. To je jediná nevýhoda toho, že musí brát z popelnice. Jinak prostě lidi, nekupujte jídlo. Nekupujte. Já jsem kakajíčkou. Ta bábovka je úplně vynikající, to je tak skvělá bábovka a je úplně výborná. Já nevím, co prostě, proč to vyhazují. Protože to je asi 2 dny prošlý, no je to 2 dny prošlý asi, nebo tak nějak. Mlíko je úplně skvělý. Mlíko jsme chtěli a našli jsme. Mlíko jsme chtěli, řekli jsme si dneska chceme mlíko, tak jsme šli do kontejneru a prostě tam bylo. A já jsem dělala banány a byla tam... Byly tam banány. Šláber na banány. Ano, banány, jsem začínal banánama, tak to tam bylo. Spousta banánů. Meloun. Máme meloun. Nemuseli jsme čekat frontu. Ty máš na melon. Trvalo to až No. 10 minut. Je to tak, Měli jsme nákup. že jsme tam vlezli a vylezli. A žijou ze vláci. A žijou ze vláci. V Norsku. A povrství. Takže jo, no. Lidi našli volnou tu. Vystudovali jsme vysoké školy, aby jsme to všechno pochopili, jak to má fungovat. Je to prostě idylka, no. Norská idylka. Já blbě dotrál se za jídlo minulý týden. Minulý týden mě stál asi 1000 norský. A třeba kdybychom chtěli koupit olej. 1000 norských, takže se přepočítejte, to je 3,5 000 českých. Za 10 dnů. Ne, za 7 dnů. Za 10, 7, 8, já nevím, no, tak týden více. A tohle všechno, co jsme vybrali dneska z popelnice, má tak hodnotu kolik jsme říkali? Tak tady to, co je, to je za 2 dny. To je za 2 dny. Tak A tak to je- celkově by to mohlo být Tak za 400, 600, 600 norských. 400, 600, možná opravdu Takže v přepočtu 600 norských, 1800 plus minus českých. 2000, no. 2000 českých. Takže není to pravda, že v Norsku je draho. Je tady vlastně levno. Je tady nejlevnějc, ale musíte jít jak na to. Zase myslím já, ale třeba kdybyste chtěli pořídit olej nebo nějaký Musíme hledat, ano, musíš hledat prostě. No tak olej asi tak neprojde, no. Tady mají taky nějaký minimální trvanlivost. Já myslím, že najdeš i piva se dají najít prej a... Že to není jenom jídlo, to je i oblečení. IKEA. Jo. Za IKEA. Nemusíte chodit vždycky jenom k supermarketu, můžete Taky vybírat. zkušení, viď? No, my to známe od Lidi našeho vyhazili- australského kamaráda Orvena, který nás do toho Zasvětil. tě zasvětil a... On taky žije. Lidi vyhazují celý židle. Kesla. Poněž to má třeba, nevím, má třeba, že to je škráblí nebo promáčku. A je zajímavý, že se mi jednou stalo, že jsem byla v obchodě se značkovým zbožím a měli tam rupnutý kalhoty. Já jsem říkala, já to koupím za polovičku. A oni říkají, že ne, že to pošlou, protože se někam zpátky. Jo, bábovičku, dáme si bábovičku. Tak já to vypínám, teď jdeme jíst bábovičku, jo? Z kontejneru. Děti, tak. Dobrou noc a hezké sny.
Yeah? Am I looking good? Very good. I got it yesterday. This is Jarek. This is Lucas. For my grandmother. So maybe I would. I'm good. Yeah, very good. Hello. Something Polish. Something Polish. What should I say here in Polish? To jest kurwa zimno mogę powiedzieć, to co mogę powiedzieć. I wie jak cholera. No dobra, to jest nasz obóz. Tam w tym momencie my śpimy. Nie jest na razie źle. Mam jeszcze, poza śpiworem mam jeszcze kołdrę. Jest okej. Ale jak będzie tutaj zimno, to będzie potwornie zimno. Zimno. Zimno będzie. And do you sleep with hot? No, I don't have any cap. Okay. So far I'm sleeping only with my sleeping bag and my dovit. So this was Michael. Yeah, this is me. Remember me. And not forget me. Because I get to you. Yeah, Bye. of course. Bye. Oh my god. This is Gary. It's really so cold? It's really so cold in your tent when it's windy? Yeah, look. Come inside and check the holes. What the holes? It's quite strange in the tent. So big holes. Yeah, but this is not a good spot for this tent. Okay. Just Just now. yeah. Yeah. Go on, Irka. Don't give up. Destroy everything. See, my knife is sharp. I sharpen it with a belt. You see, this knife can cut a wool. You can buy it for 200 crowns. I just found it on the tree. It's no sharp. Can you see how my bench is falling down? It's an amazing knife. He's better than ants. He can eat it faster than ants. Lepszy od korników. Ask Michael about the broken. Yeah. Kabilt. Hita. Jak jest po czesku kornik? Kornik. Kornik? What is kornik? This this creature which eat wood. The bug living in the tree.
Desařík, jo. Semírka is... Or červotoč. Červotoč je. Červotoč. Sage džovnica. It's like warm turning. Sage džovnica. Džovniča. Dżdżownica, come on. Džovnica. Dżdżownica. Džovnica. Dżdżownica. Dżdżownica. It's warm. It's just how is your seat now? Fuck off. Lower, lower, lower. Why are you sitting on my seat? I don't know. I'm building all the time something, so then I have to destroy something. Could you bring me a log? Oh yeah. To have order in the nature, you have to destroy right now something. You know it's Sunday. It's Sunday. From Monday to Saturday he is building, so on Sunday he is destroying. So, Irka, again, start from this side. This won't be so easy. Yeah, it will not be so easy. But wait 2 days. I think it's more. No, no, leave me. No, no, no. Give me that soap. Fuck up. I only can do wood. Yeah, I know. Over there, over there. This one. Over there. Yeah, that one. Timber! You could, but actually, it will go between you. Yeah. There's enough space. There is enough space. Actually, you could go and cut. Yeah. Continue. You should go and cut. You should go and cut. Like for example, there is one tree. You stand with that tree. Look for 20 that tree and cut. White part. Already there. There is something. It's not bad. Yesterday was summer still, but today. Yes, yesterday in the night it was summer. Come on here with this song. Yes, but he found you that tree here. Next to the fire. You can see it right now. You see? You can see it. Not anymore. There is a tree to cut. Come on. You have to go to the job. But you are right now in the job. You are still cutting. Yeah, you see? There's So a funny. life in our cave. Look Yeah, at that. it's life. Life is life. It's surviving. It's surviving. So, you can do in our camp only eat, make a fire, or cut a tree. That's all you can do. Michael, you are leaving tomorrow
So you brought me some present. Flower for you. Thank you. Oh, I always dream to get a flower. Oh, it smells so wonderfully. Okay, and Ah, I will go. thank you. I I will always have it in my pocket. change for you. But I've got flour already. I know. I know. You know how good friend is Jirka? He brought me even flour. Yeah. You have to take it to the pond this year. Yeah. So I have to pack it to my luggage. You want me to pack it for you, so You will slide it. You want some smaller pieces of food? I can give you from my flour. Camping life is so hard. I found some cup. It's warmer.